Pojďte si s námi udělat tento nádherný mechový dort podle receptu z TikToku. Jako první si vezmeme hladkou mouku, kterou si takto navážíme, přidáme k ní kypřící prášek do pečiva a všechno pořádně promícháme. Vezmeme si mixér, do kterého přidáme baby špenát, přidáme olej a všechno společně promícháme. Vzniklou směs poté přendáme do misky a dáme si ji stranou. Vezmeme si moučnou směs, do které přidáme kůru z citrónu, který jsem si předem očistila tímto speciálním jídlem na ovoce a zeleninu. Do mísy si dáme vejce, smícháme je s cukrem a vyšleháme do takovéhle krásné pěny. Poté přidáme naši špenátovou směs a pořádně to všechno společně promícháme. Když je směs pořádně promíchaná, začneme po částech zašlehávat moučnou směs. Tady už můžete vidět naše krásné zelené těsto. Těsto nalejeme do formy, která má průměr 16 cm a dáme ho péct do předem vyhřáté trouby na 170 stupňů. Než se nám upeče korpus, vezmeme si hrnec, do kterého si dáme mražené ovoce s troškou cukru a vaříme ho do úplného zhousnutí. Tady už můžete vidět upečený korpus, který jsme si dali vychladnout na mřížku. Dále jsme si vyšlehali smetanu ke šlehání s mascarpone a cukrem. A tady už můžete vidět vzniklý krém. Vzali jsme si točnu na dort, na kterou jsme dali tuto krásnou zlatou podložku a pomocí krému jsme tam vytvořili kolečko na přilepení spodního patra dortu. A nyní nás už čeká samotná kompletace dortu. Jako první přichází na řadu rozvar z lesního ovoce, další následuje vrstva krému a takto pořád dokola, dokud nám vychází korpus. Nám celkem vyšel na 3 silné pláty. Poslední plát jsme skrojili do rovna a rozdrobili na malé kousky, kterými jsme takto ozdobili úplně celý dort. Velkou výhodou je právě ta dortová točna, na které si můžete takto pohodlně celý dort otáčet. Nakonec jsme ho ještě ozdobili borůvkami. Za nás výsledný dort vypadá opravdu nádherně, je chuťově moc dobrý, jediné co, tak bychom příště více osladili krém, aby byl dort sladší. A co vy? Máte také rádi mechový dort? Dejte mi vědět do komentářů a já vám přeju dobrou chuť.